Psa. K žiltovku měl. Nejezdí úplně luxusně. Tak dělí do toho. Sara musí je taky, ne? Jenže nám dneska jede s Passatem. Pojďte tam je vlastně, jo. Možná se rovnebo, jak no vlastně. No, tak tady to vidíte, tyto dva koníčkové taky přišli ve stáně. To je hřebec. Je to dovoleno, že můžou být na koloběžci spolu, protože jeden bez druhého by tam nedal. Možná. Tak jeden. Má Passat rád jablíčka. No, je naučený! Pěkná práce, Denčo. Denisa Valášková a Passat.